Řešíme tu dneska téma lyže versus snowboard. Mám tady informace o tom, na čem spálíme víc kalorií. Podle mě takže... to na stejno. Plus minus. Plus minus na stejno. A podle toho, jak jsi oblečený asi taky, ne? Nabalenej se potí víc. A možná i na jízdě. Každopádně, z čistě tedy hubnoucího hlediska vyhrávají lyže. To dělá nějaký lyžař. Jednu hodinu, ne. Je to normálně odborný, nestranný posudek. Lyžařem. Za jednu hodinu jízdy spálíme skoro na lyžích, skoro dvojnásobek kalorií, co na snowboardu. Jenomže to se počítá, to je 100% se počítá jenom ten sjezd. Jenom podle mě, když jedeš z toho kopce. Jenže to právě ten pohled těch lyžařů neskušených. Ano, povykládej mi. Ty když máš vidět, na kdo jezdí na prkně, že jo? Ne, a když máš na snowboardu přijet třeba rovinku, tak vy se dvakrát odpíchnete a jste tam. My skáčeme jak... Znáš rybu na suchu? Jak děláš? Tak takhle, ale to už je tvé mínus, že se neumíš rozjet, Honzo. Ne, ale to nejde. Prkno prostě rovně nejde. No každopádně odborné nejde. Tabulky tvrdí, že na lyžích se spálí víc kalorií. Samozřejmě. A mám tady, počkat, samozřejmě. Dokonce to tady mám spočítaný, takže za jednu hodinu na lyžích spálíme jedno malé bombardíno. Takže to dělá přitloustá lyžařka. Ještě k tomu. Honza Řičář a Lucka Eisenreichová. Ráno na Hit Rádiu Černá Hora.